Tam je New, no, Maturek. New, jo. Kokos. Oni dřív to lítali na Megi, ne? Nebo? Mega 1635.1, tak jsem jí tam měl. Maria, já jsem se chtěl chytit. Já jsem ti chtěl pustit, ještě jsem ti nepustil, tak už si můžeš. Počkej. No já, dobré prsty, člověče. A to bylo do nechtu, ne? Jenom lehce. Ne, do brůška. A do nechtu tak jisto, počkej. Jo, dobrý. Jo, dobrý. Dobrý, jo? Dobrý, nemusíš, nepůjdeš. Ty blá. Toto bude lietanie okolo pilónov. Ala Red Bull a podobné veci. Hodne, hodne rýchle. Kurník. Nestíhám. Kurva, ale... Teda jsem si byl nejistý, poverně. No tímhle dostat, tak tě to zabije. Ty vole. To jako... Tohle. Já jsem z dělníku viděl, když se mu to ve vzduchu rozletělo, jo. To bylo jak říct, to střelí v brokovnicí, vole. Já jsem byl... To je limiter. Ty vole, bez motoru vyletěl takovou vešku, ty vole. Ono to má limiter a jak mu je odčerpá 1000 W, jo. Tak to... Tak s tím mít, jakoby... Ale to je tak 300 km, ne? Možná... Tam je. To rychlost nebo dálka? No rychlost. Tak dálka nevím, tak v cvikal bol, ne? Já na té kamere nemám nic podle mě. Hele, to přistane jako veveričkám. Ne, on tam. To má aerodynamiku jako kráva. Letí bez motoru, to je prostě jak blázen. Jsem to pak zvednout po tom čtvrtým kole, to bylo nebezpečný. Ale dobrý.